Index S&P 500 asi všichni známe. Ten index sdružuje 500 největších amerických společností od Amazonu až po Apple. Tento index za posledních 100 let doručuje nám, investorům, průměrnou roční návratnost okolo 10%. Já sám ho mám ve svém více než 13-milionovém veřejném portfoliu nakoupený asi za zhruba 3 miliony korun. Nicméně nově začínám sázet na konkrétní jedno ETF, které si myslím, že v následujících 2 letech bude mít právě vyšší návratnost, než má index S&P 500, který je mimochodem pro nás investory dneska už tak trochu nadhodnocený. A korekce by mu vůbec neuškodila. Protože i po posledních propadech si tento index připisuje od začátku roku přes 12%. So we think that this move could be something like 10 weeks and as much as 40%. So I think it is just starting. Aktuálně začíná něco, co vidí jenom velmi zkušení investoři. A teď o tom budete vědět i vy. Totiž přelévá se obrovské množství peněz z jedné kupy akcí do druhé kupy akcí. Ve financích se tomu aktuálně říká takzvaná velká rotace. Tato rotace, jak vidíte na grafu tohoto ETF-ka, jehož název vám za chvíli prozradím, už dokonce začala a ETF-ko vystřelilo. Myslím si ale, že to ještě není konec tohoto růstu. V tomhle videu vám tedy odhalím dvě konkrétní ETF-ka, o kterých si myslím, že budou mít mnohem vyšší návratnost v následujících letech, než má právě index S&P 500. Nebo aspoň na to budu sázet svoje vlastní peníze. Ahoj, moje jméno je Ondra a vy vítejte u dalšího investičního videa. Za posledních 45 let se toto opravdu stalo jen párkrát. Ten graf nahoře je index S&P 500, který reprezentuje ty největší americké firmy. A i když tenhle index má v sobě 500 největších amerických společností a na akciovém trhu v Americe jsou tisíce společností, tak tenhle index reprezentuje 87,2 hodnoty všech veřejně upsaných firem. 6,9% trhu patří středně velkým firmám a ten zbytek, tedy 5,9%, tvoří takzvané small capy, tedy akce malých amerických firm. A tyto firmy jsou právě seskupené v našem modrém grafu, což je index Russell 2000. V posledních týdnech index Russell 2000 právě zaznamenal velký růst, kdežto index S&P 500 zaznamenal pokles. Tomuhle se právě říká velká rotace. So we think that this move could be something like 10 weeks and as much as 40%. So I think it is just starting. Pojďme se teda bavit, co se stane příště, co se stane v budoucnu a co můžete vy udělat, abyste na tom vydělali. Akcie malých firem právě v indexu Russell 2000 mají celkovou tržní hodnotu kolem 3,3 bilionu dolarů. Když se podíváme tady do Monery na Microsoft a například Apple, tak vidíme, že dohromady tyhle akcie mají dvojnásobnou hodnotu, než mají akcie všech malých firem v Americe. Tyhle všechny velké firmy a hlavně akcie technologických firem jsou taky důvod, proč index S&P 500 od začátku roku nahoře plus 12%, kdežto index malých firem ještě před několika dny byl od začátku roku nahoře pouze o 0,8%. Asi chápete, že na tomto velkém rozdílu velké firmy, malé firmy se dá do budoucna vydělat, když samozřejmě víte, co děláte a pojďme se dále o tom spolu bavit. Protože se tohle nestává zase tak často. Ten první důvod, proč se tohle děje, je ten, že index S&P 500 se stává poměrně hodně nadhodnocený. A to už od konce roku 2022 a tím nemyslím nutně různá ceně pro nás investory, kteří na tom vlastně vyděláváme, ale myslím tím samozřejmě taky nadhodnocený vůči PE, vůči svým ziskům vlastně, které ty dané firmy uvnitř toho indexu vydělávají. PE indexu S&P 500 je aktuálně něco kolem 29, což je skoro dvojnásobek historického průměru. Což nebývá běžné, protože malé firmy mají právě naopak buď vůbec žádné PE, protože nevydělávají žádné zisky, anebo to PE mají samozřejmě vysoké. Nyní vidíme vyšší PE u velkých firm indexu S&P 500 než právě u malých firm a to je docela rarita. A je to úplný opak něčeho, co historicky známe. We just think the valuations in the big in the Mag 7 and really probably the Mag 5 only are stretched and we want to look some other places over the next 6-18 months. I z těchto důvodů právě vidíme, že investoři prodávají ty velké akce. Ten index Nasdaq, kde jsou technologie, ten index S&P 500 a právě přesouvají ty peníze z velkých akcí do akcí malých firem. Tomu se právě říká ta velká rotace a proto akcie malých firem nyní začínají růst. Ale nejenom vysoká valuace indexu S&P 500 samozřejmě může za to, že akcie malých firem nyní rostou. Můžou za to taky americké volby anebo americká centrální banka. To, že nyní index S&P 500 klesá, mě tak úplně netrápí, protože jsem svoje více než 50 milionové
akciové portfolio zajistil, zahedžoval právě do dluhopisů. O tom jsem mimochodem točil poslední video, které je tedy extrémně úspěšné, takže se na ně můžete podívat. Tyhle americké vládní dluhopisy jsem kupoval jen nedávno a nyní jsem už na nich v plusu. Asi kolem $5,000. Podrobný článek na správný nákup těchto amerických dluhopisů a jak na nich vydělat v další krizi najdete stále na Patreonu. Vím, že desítky Patreonů právě už nakoupili podle tohoto návodu a recenze jsou na tenhle článek skvělé, protože už je to trošičku pokročilejší téma. To zajištění toho portfolia bylo opravdu skvělé, protože index nyní klesá a my, co máme dluhopisy, stále vyděláváme. Takže ti akčnější, kteří mě poslechli, něco si z toho vzali, ať už z Patreonu nebo z videa, tak mají na 2 až 5 let v podstatě klídek a mají zajištěné portfolio. A vy ostatní, kteří stále chcete nechat vaše peníze pracovat pro vás, i když třeba spíte, přidejte se na můj Patreon. Najdete tam veškerá témata a videa, články od těch pro úplné začátečníky, kteří neví, co je akce, až po pokročilé investory. Hlavně doporučuji tenhle úvod opravdu zkouknout celý, protože se vám rozhodně tím změní život, tak už jako 10 000 lidí, kteří na mém Patreonu byli. Vše na jednom místě, link na Patreon najdete v popisku videa. Index S&P 500 tedy padá. Dluhopisy rostou. Co bude ale dále a jak se na to připravit? CPI was so astonishingly soft. I think it's giving the green light for small caps to rally finally because the Fed will, you know, ultimately cut hopefully by September. Ten rozdíl právě mezi indexem S&P 500 a small cap akcema je poměrně rarita. Historická anomálie, o tom jsme se už bavili. Ukazuje nám vlastně historie, na tomhle grafu od roku 1979 se toto stalo pouze párkrát. A ve většině případů následně právě malé firmy v následujících letech překonaly index S&P 500. Jak na tom ale vyděláme my, malí investoři? Ve skutečnosti totiž existují 2 ETFka, 2 pasivně spravované fondy, které nám vlastně ten budoucí růst právě zajistí. A já sám je budu nyní do portfolia nakupovat, řekněme, více. Ale slibte mi, že tyhle 2 ETFka zůstanou jenom mezi náma. Protože si vážím, že jste tady se mnou a koukáte. Ještě předtím, ale než vám tyhle 2 ETFka řeknu, tak mě upozornilo XTBčko, že poprvé od nich v historii můžete získat nějaké peníze. Běží totiž u nich akce Pozví přítele. XTB rozdává 15 euro za každého pozvaného kamaráda, anebo pokud nemáte žádný účet a teď si ho založíte, tak dostanete taky 15 euro akcí. Kód pro pozvání si vygenerujete ve své aplikaci XTB. Bohužel já to mám zakázané, jinak bych klidně 100 kamarádů z internetu do XTBčka pozval. Tak na tom vydělejte aspoň vy. Je to sice úplně jednoduché, pro více info, jak to ale udělat, tak klikněte na link pod videem. To první ETF, o kterém se budeme teďka bavit, pravděpodobně znáte. Nebo aspoň ti z vás, kteří mě už nějakou dobu sledují. Jedná se o ETF s ticker symbolem ZPRV, které vidíte, že i já sám v Monery tady mám uložené, kde jsem na něm už pěkně v plusu. Do tohle ETFka už investuju nějaké poslední třeba 2 roky. Tohle ETFko totiž združuje všechno, o čem jsme se tady bavili. Small capy, tedy malé akce, které mají velký potenciál růstu právě v následujících 2 letech a taky zároveň se jedná o hodnotové akcie z USA. Máte jich tam zhruba kolem 1700. Tohle ETFko za mě v následujících 2 letech právě bude překonávat v návratnosti index S&P 500. Tohle ETFko najdete u svého brokera právě pod ticker symbolem ZPRV. Vidíte, že XTBčko ho tady má. Já sám ho tedy v portfoliu už zastoupen dávno mám, protože chytrý investor samozřejmě se snaží reagovat na věci předtím, než se stanou, nebo aspoň se stanou v nějaké velké míře. Tak jako jsem to udělal před nějakým týdnem z dluhopisy, vidíte, že teďka jsem v plusu, stejně to právě bylo ze ZPRV. Myslím si ale, že stejně ten největší růst právě u ZPRV nastane v následujících 2 letech, proto s vámi o tom tady mluvím a proto i já osobně, já vždycky mluvím o tom, co dělám, jo? Já nedělám nějaké teorie nebo nemluvím o tom, čemu nerozumím, tak jako ostatní lidi, jo? Já vám tady říkám, co budu dělat, proč to budu dělat a proč budu více investovat do ZPRV. Jestli vy to následně budete chtít dělat po mně, to je samozřejmě už na vás. Jak vidíte, tak v Monery mám ZPRV zastoupeno asi pouze z nějakých 2% celého portfolia, což je za mě málo. Já následně budu zvyšovat to zastoupení ve svém portfoliu u ZPRV až na 10% v následujících letech. Osobně si myslím, že tohle ETFko právě v následujících letech index S&P 500 překoná. To druhé ETFko, které já následně teďka budu kupovat více do portfolia, většina z vás asi nezná, protože jsem o něm, myslím si, že nikdy nemluvil. Je to ETFko s ticker symbolem SHD. Toto ETFko je navrženo tak, aby investovalo právě do kvalitních dividendových společností z USA. Aby právě firmy šly do tohle ETFka, tak musí splňovat některá kritéria, jako je třeba minimálně 10 let po sobě jdoucí vyplácení dividend, která
se dividenda ještě zvyšuje a tržní kapitalizace téhle firmy musí být nad 500 milionů dolarů. Tohle ETF-ko, tak jak byste si asi tipli, tedy vyplácí poměrně vysokou stabilní dividendu. Aktuálně něco kolem 3,6% ročně, která se navíc ale zvyšuje o nějakých 7 až 8% bodů ročně. Tehle poměrně vysoké a stabilní dividendě taky předpokládám poměrně velký růst na zisku tohoto ETF-ka. Právě ty hodnotové dividendové společnosti, které vlastně tohle ETF-ko pěkně združuje, si myslím, že v následujících 2 letech budou mít opravdu boom, protože se tam budou právě přelévat ty peníze z velkých technologických firm do právě tohoto ETF-ka, do těchto firm, které následně samozřejmě vystřelí. Proto i já následně budu tohle ETF-ko zařazovat nově do portfolia. Tohle ETF-ko zase najdete pod ticker symbolem SHD u svého brokera. Zase si myslím, že tohle ETF-ko bude v následujících 2 letech překonávat index S&P 500. Tohle video, ale i to předchozí, bylo vlastně ukázka, jak já sám řídím svoje více než 50 milionové akciové portfolio. Není to vždycky sranda, ale řekněme, že po těch 10 letech, co už investuju, tak nějaké zkušenosti snad mám. Pokud vy byste chtěli těch 10 let mých zkušeností a trápení nějakých ztrát přeskočit, tak se přidejte na můj Patreon, kde opravdu já dávám dohromady videa a články z té mojí 10leté cesty, kdy nejenže ty videa vám vydělají peněz, ale taky spoustu chyb, a to je možná ještě důležitější, vám ušetří. Protože v investování to není jenom o vydělávání peněz, ale o taky nestracení těch peněz, které už máte. A to dělá můj Patreon. Taky tam máte komunitu více než 6000 aktivních členů. Se vším vám rádi pomůžeme na Discordu. Link na Patreon máte v popisku videa. A kdyby vás zajímalo, jak jsem si zařídil bezrizikový měsíční příjem 32 000 korun, tak mrkněte na tohle video. Mějte se.